Víte, co jsem si tak vzpomněl? Že jsme strašně dlouho nedělali žádný kvíz. No a tak tady dneska dáme ten, kde budu hádat hráče podle jejich přestupů v kariéře. Zdravím všechny fotbalové faninky a fanoušky, jsem Vojta a vítám vás u dalšího videa. Jistě víte, jak strašně špatný v téhleté věci jsem. Takže dneska budete bodovat pravděpodobně 100krát lépe než já. Ty videa jsou tu rovnou dvě. Jedno bude se týkat vlastně legend fotbalových bývalých hráčů a druhé bude hráčů ze současnosti. Samozřejmě doufám, že jsem nezapomněl ten kvíz dát dolů do popisku, abyste si ho mohli vyzkoušet. A my jdeme teda na první legendárního hráče. OK, tak tohle asi víme. Tohle bude Sergio Aguero, protože tady není jiná varianta, že jo? Zaplať pánbu, že jsou tam ty poslední roky, protože bez nich bych na tom byl asi hodně špatně. 2002 Ajax, 2007 Real, 2009... Kámo, cože, kamko? Snyder? OK, na poslední chvíli, ale tohle mi fakt trvalo. Yes, je to Wesley Snyder. CMko, takže Paris Saint-Germain, Rangers, Sociedad, Everton a Arsenal, Španěl. Cože? Jako Fabregas to asi nemohl být, že jo? Arteta! Yeah, tak to mi mělo dojít. Tak tohle bude Bonucci, ne? Bonucci šel do LA Galaxy, do Los Angeles, ne Galaxy, ale do Los Angeles Football Club. To měl být, doufám, Bonucci. Yes, yes. Ne, Chiellini, ty vlastně vždycky spletu tyhle ty dva porce. Počkej, Bonucci je v tom, že v Unionu já jsem idiot. Tak tady vím, to je Mesut Özil. To jsou úžasné kukadla Messi ta Özila. Kámo, tak ty seš co? To byl asi Kuman, no. Tady mi nic jiného nevychází, jak tam vidím tu barcičku. To bude... Doufám, je to tak, Kuman, nebo Koeman, já nevím, jak to přesně vyslovit. Tak tohle snad musí být Vidič. Nevím jistě, on hrál v Subotici, jo, purve, tak to ani nevím. Dobře, ale bude to nejspíš on, je to tak, Nemanja Vidič. To by mohl být tak Theo Walcott možná. Nevím, jestli ten se dá považovat za legendu, ale byl na EAFC, teda na FIFA, měl svoji tvář na obalu té hry, tak asi jo. Tohle je Piqué, kámo, tohle je Piqué, tohle vím. Tohle vím už jenom podle Realu Zaragoza, jestli si teda dobře pamatuju název toho klubu. Každopádně tohle mám správně, tady jsem si byl 100% jistý. Zaplať pánbu za to. Páne bože, co ty jsi za šílence. CDM-ko, no tak asi Touré. Bude asi Touré. Nic jiného mi tam nevychází, ještě 2019 šel hrát, jo, do toho, jo, do, to tuším, nevím, jestli je to Ulsan Hyundai, ne, to je to nějaký korejský nebo čínský klub to byl, to asi Čína to byla. No, a teď jsem nad tím začal tak přemýšlet, že vůbec nevím, kámo, jsem se vůbec nestihl chytit. Schweinsteiger, ty vole. Nesmím se moc zamýšlet nad těma logama tam, co? New York, Kosmos, kámo, Němec, rok 1963-83 končil kariéru. Franz Beckenbauer, tak to bych nedal dohromady podle přestupu v životě. Tohle bude ale Zola. Tohle by snad měl být Zola. Dozvíme se to za chviličku. Je to dobře. Gianfranco Zola. No tak toto je Gerrit. Toto je Gerrit Bayer. Aleš Bayer. Tak se ukáž, Gerete. OK, správně. Máme tam Gerreta. Dobře. Striker. No tak tohle je Gonzalo. Gonzalo Higuaín, který vidíte, že jak na konci té kariéry jako pěkně test cestoval. 2018 AC, 2019 Chelsea, 2020 Inter. Ty vole... Jako, ale Miami. Levý back, no. Francouz, počkej. Počkej, kámo, tak to, tady jsem na to nepřišel. Jo, Patrice Evra. Ježíš, to mě vůbec nedošlo. Jakože, ale vůbec. Klose? Že by, a to nebude on, ne? Jo, Mario Gomez, ne, Klose byl v tom, ne, on byl v Láciu, nebyl tady. To bych asi vědět měl, počkej, Chelsea 2-4, Ferreira, ok, dobře, to je na mě už zase moc dávno, já jsem 2004 o fotbale nevěděl vůbec nic a do 2-8 jsem ho ani pořádně nesledoval, nebo dokdy. No a hlavně bych neměl kecat kraviny, protože pak se nesoustředím na ten kvíz a nedívám se na ty loga, co tam jsou. No tak toto snad by mohl být Rio Ferdinand, ale nic jiného mě teda nenapadá, veď se dva Ferdinand by mohl, ne? Uf. Já jsem tady ztratil tolik bodů jenom proto, že kecám kraviny a nepřemýšlím nad tím, že tohle je Zlatan, protože já se vždycky začnu zaměřovat na to, proč jsem nepřišel na to minulé, na co jsem si tam nevzpomněl a pak už nemám čas na to, abych přišel na Xabiho Alonza, který byl úplně easy, že jo? No, CDM-ko. Dobře. Ne, to je blbost, počkej, kdo? Van Bommel, dobře, no tak to nemám tak na očích tohoto, nebo neměl jsem tak na očích tohoto hráče. Borec z Peru.
Cože? I v Chelsea byl? Tak to vůbec nevím. Claudio Pizarro, no tak to bych nedal. Dobře, tak tohle už je jasná legenda, tohle je Edenek Hazardů, tohle je easy, ale jako některé ty starší věci mě prostě dostávají, no. To je ta moje minulost, kdy vlastně prostě fakt třeba, vlastně do té doby, když jsem rozjel tenhle channel, tak jsem se skoro vůbec nezajímal o fotbal v nějakém širším měřítku a zajímal mě hlavně ten jako místní, vesnický a tak dále. Já nevím, Gattuso, a to ne blbost, ne Gattuso, nehrál tam. Já jo. Jo, já jsem chtěl říct, že nehrál potom na konci kariéry v tom, co to je nějaký Sion, nebo jak se to jmenuje, ale asi evidentně jo. Tak tohle mi nedocvaklo. Kluivert, OK, dobře. Tak tohle je hodně těžký teda. Myslím si, že, no co by mě zajímalo, jak se daří vám, to je Tevez, tam je ta Shanghai Shenhua a to je ta jeho oblíbená Čína, kde stloustl ty vole 30 kilo, ale viděl peníze a byl spokojen. Striker další, Atalanta, Juventus, ty vole, to je Baggio? Roberto Baggio? Tady vám moc nepomůže to, že tam není silueta toho hráče, tak to byl Inzaghi, no, to OK, tak to jsem typoval totálně, vůbec jsem netušil. CFko, Arsenal 95. Tak Van Persie to není, že jo, ale... Ježíš, Dennis Bergkamp, to bylo tak easy, proč mi to nedošlo, tohle je David Silva, tohle je easy. Jakmile už je, prostě, jakmile už ty přestupy překročí ten rok 2010, tak mám šanci, do té doby je to pro mě evidentně velký problém. Dobře, ty si co, počkej, ježíš, já vím, ale jako se jmenuje... Ivanovič do prčic, úplně jsem ho viděl před očima, v Chelsea, co samozřejmě pamatuju. To je ten, já ho mám aj Carval, ne, je Carvalho, ne, to není Carvalho. Je, dobrý. Ten mě to normálně zmátlo. Já zase vybavoval to jeho podobu a myslel jsem si, že se... Myslel jsem si, že to je Carvalho, pak se mi vybavilo to jméno, tohle je Schmeichel, že jo, ale potom jsem začal přemýšlet prostě, viděl jsem ten jeho obličej a řekl jsem si, to není Carvalho. Okej, tak počkej. Jo, to je zase na mě moc dávno, 95. rok Chelsea, to je chulit, jo. Dobře, 95. tam byl, jo, tak to jsem vůbec nevěděl. Jako to, počkej, ten chulit se dal fakt jako dobře odvodit. Ty vole, tak u těch legend jsem fakt špatný, Alessandro Del Piero, to mě mělo taky dojít. Ale jsem na to fakt špatný. Tak to snad jedině Valdés. To snad jedině Viktor Valdés, jinak mi tam nic jiného nevychází teda. Zaplať pámbu, aspoň něco. Special bonus. Tak tohle víme, tohle je Pelé. Aspoň něco, aspoň Pelečko na závěr. Teď jsem říkal, že jsem v tom strašně špatný. No a teď si to samozřejmě zkomplikuju tím, že si dám ještě tu současnost. Season 2023-2024. Chelsea, víte se, teda kanáše farmička Southampton Chelsea, to by měl být Brocha. Jo, Armando Brocha si myslím, že to je. Ale třeba mě to překvapí dobře. Já nevím, jaké výslovno jsem se doteďka nenaučil. Já vím, no. Jak se jmenuje, mladíček to je, nevzpomenu si na to jméno. Beraldo, ano. Nebo nevím ani, jak je mladý, já si myslím, že je hodně mladý, ale nevím. Manchester United do Frankfurtu, kdo teď šel předtím? Tak to upřímně vůbec nevím, nebo mi to nedocvaklo. Van de Beek, jo, aha, no, to dává smysl. To o něm jsem United neslyšel 100 let, tak to asi smysl dává. Z United do Sevy? Kdo šel z United do Sevy? Ty vole, já zjišťuju, že teda nemám vůbec přehled. Aha, tak OK, tak to se nedivím, že nemám přehled. Z Manchesteru City do West Hamu. Bože, 2022 do West Hamu, kdo to je? Calvin Phillips, jasně, OK, tak to chápu, no, dobrý. Tak to se zase nechtě, kámo, já jsem na to strašně špatný. Tak toto bude pro mě jakože obrovský problém. 2022 z Lipska do 2000... Počkej, co? I v Chelsea byl... No tak to je Werner, ne? Dobrý, aspoň něco, aspoň tebe, kámo, jsem si vzpomněl. Okay. Koho jsme pustili do Dortmundu teď? Chelsea, Charles, to byl nějaký mladík, já teď nevím. Madsen, dobře, toto nemám vůbec nasledované takové přestupy, vůbec netuším. Valentín Barco, ježišmarjano, tak to jsem úplně, ale úplně mimo. Toto je Perišič, aspoň něco vím, tohle je Ivan Perišič.
Jo, jak to je prostě ty mladíky, já to nemám nasledované, fakt ne, prostě neorientuje se v tom nebo v takových těch prostě čerstvých věcech. Pro mě ten hráč musí být přestoupený ty vole půl roku, abych to věděl minimálně, nebo ne půl roku, pět roku, tak jsem to chtěl říct. Ok, co je tohle, Benfica, Paris? To jsou prostě pro mě, jak to nejsou hráči těch základních sestav, tak to prostě zvětšinou nevím, tohle je asi Soyuncu? Tohle by měl být, doufám, Soyuncu. Dobrý. Aspoň něco. Okay, z Valencie do... No ty vole, no tak to nevím. Arsenal i tam předtím byl. Z Valencie 2017 už poměrně dávno. Gabriel Paulista, ok, tak to bych nevytáhl. Ale v Arsenalu si ho pamatuju teda, to vím, že tam byl. 2017 Brighton a teď je ve Stuttgartu. Tak to nevím. Mahmud Dahoud, aha, ok, tak to vím, že je ve Stuttgartu, ale nevěděl jsem, že tam šel teprve takhle. Počkej, Košice, jo, tak to je ten, ne, to je Matič, výborně, Košice pomohli, jo, to je Sancho, ok, dobře, takové to hráče už vím, to už jsou takové ty simple věci, tak to už dokážu vyvodit, ale jak je to někdo úplně pro mě neznámý, Molde, Chelsea, Union a teď Burnley. Tak to bude asi nějaký, co se neprosadil úplně. Datro Fofana, ok. Z Racingu do Southamptonu a odtud teď do Juventusu. Tyjo. Tak to musí být něco čerstvého, jako totálně. Alcaraz, dobře, dobře. To se aspoň dozvím tolik věcí, o kterých vůbec nevím. Tyjo, ze Sevy. Rakitic, ježišmarja, easy. Teď to bylo easy. To by mělo docvaknout. Oh, shit. To by mohl být Kevin Trapp. Možná. Ale nevím, zkusím to. Ok, tak ne. Ale chytá Trap teďka, ne? Ale ten přestoupil z toho dřív určitě, že jo? Chtěl říct první Mitrovic, ale ten šel z Fulhamu do toho. Renan Lodi, ok, tak to si pamatuju, že jsem ještě peknul ty vole v Atletiku. Z Antwerp, jo? Do Atletika Madrid. Kdo tam mohl jít z Antwerp teďka? Nevím. Jako tady vůbec nezbírám body. Jo, v Tottenhamu dlouhé roky a teď šel do Bayernu Mnichov, tak to je Harry Kane, ne? Jedině. Nebo já nevím. Dobře, Erik Dier, ale to mi právě vůbec nevycházelo, že by Harry Kane byl v tomto, že jo, ve Sportingu, tak to mě vůbec nenapadlo. To vůbec, hlavně ani vůbec nevím, že Erik Dier hraje v Bayernu, ty vole. Tohle by mohl být teoreticky Erik Bailey, Erik Bailey, je to on. Tak co seš ty vole. Zaragoza, Espanyol, Real Betis a teď Leverkusen. Teď se 24 do Leverkusenu, kdo... No, ano. Toho jsem přesně už měl na jazyku, ale nedošel tam, kam měl. 2-21 z Granady. Nenapadá mě. Brian Zaragoza, dobře. Pro mě tak random věci. Kdo šel? Počkej, to vím, ale. To vím. To vím. Ježíši, jak se jmenuješ? No... Mám špatnou paměť, ale jakože fakt špatnou paměť na jména. Ale kdo šel z Galatasaray je teď do Bayernu Mnichov 2023? Kdo to mohl být? No už ať to skončí ten quiz. Zjišťuju, že v tomhle jsem úplně blbej. Jakože ale úplně. Jako já fakt se tady utvrzuju v tomhletom quizu, že o fotbale nevím vůbec nic. Jako ne, že bych měl nějaké vysoké mínky o sobě, ale ty vole, tady tyto přestupy. To pro mě ti hráči, nejhorší, že pro mě ti hráči jsou v tom klubu, který jako tady je zaznačený třeba 2020 a já mám furt pocit, že jsou tam. O to by jsem třeba v životě neslyšel, kámo. Tady není už pro jistotu ani rogu toho Leeds, teda Sheffieldu. Jak to mám jako vědět, kdo seš? Brereton, ty vole. Zápas Sheffieldu neviděl, ty vole, celou sezónu. Ty vole, byla i v Barceloně. Arthur, ne. Mina, jo, ok, tak to jo, to se dalo odhalit. Ze Švédska, Kulusevský, ale to je blbost. Nevím, ty vole. Už ať to skončí. Lukas Bergwall, ok, special bonus. To je Henderson, ne. To je Henderson. Kapitán anglický representation, kde se mu v Etifaku nelíbilo a vyfakoval je a utekl. Jakože co si budeme povídat, byla to tragédie, vy jste měli všichni víc bodů než já, gratuluju vám, můžete se mi v komentářích vysmát a uvidíme se někdy příště, ahoj, ahoj, já jdu pryč. Ještě tu někdo je?